Darren Shen a Madame Okta. Kapitola třetí. Steve přemluvil pana Daltona, aby mu dovolil plagátek si nechat. Tvrdil, že si ho chce připevnit v ložnici na stěnu. Pan Dalton nejdřív nechtěl, ale pak si to rozmyslel. Než mu jej ale podal, odstřihl ze zdola adresu. Po škole jsme se všichni čtyři, já, Steve, Alan Morris a Tommy Jones sešli na dvoře a lesklý papír plagátku jsme si prohlíželi. Určitě to bude jenom vtip, prohlásil jsem. Proč nadhodil Alan? Protože vystavovat z na poutích je zakázaný, vysvětlil jsem mu. Vlčí muži a hadí chlapci, dávno je to nezákonný, říká to i pan Dalton. Není to vtip, nedal se Alan. Kdy jsi to vzal, napadlo Tommyho. Ukradl jsem to, pípl Alan, je to mýho staršího bráchy. Alanův starší bratr Tommy Morris byl největší grázlík na škole, dokud ho nevyhodili. Byl veliký a zlý a ošklivý. Ty jsi to ukradl Tonymu, zděsil jsem se. A už jsi si psal závěť? Nedozví se, že jsem to byl já, bránil se Alan. Měl to v kalhotách, co máma hodila do pračky. Když jsem to sebral, strčil jsem mu tam místo toho čistý list papíru. Bude si myslet, že se tisk smil, Chytrý, ocenil to Steve. Kde k tomu Tony přišel, zeptal jsem se. Venku na ulici potkali jednoho chlápka, vysvětlil Alan. Jednoho z těch účinkujících, pana Hrůzliho. To je ten s pavoukem, nadhodil Tommy. Jo, kývil Alan, až na to, že pavouka sebou neměl. Byla tma a Tony se vracel z hospody. Tony mu ještě není dost let na to, aby mu v hospodě směli nalít, ale motá se kolem starších kluků a ti mu pití kupují. Pan Hrůzli, Tony mu dal ten papír a pověděl mu, že ve městě je kočovný panoptikum z Růd, co po celém světě pořádá tajný představení. Říkal, že lístky si můžete koupit jenom když máte plakátek a ty, že dávají jen lidem, kterým věřejí. A že o tom panoptiku nemá kde komu vykládat, já se to dozvěděl jen proto, že Tony byl v náladě, jako vždycky, když se napije a nedokázal držet zobák. Kolik stojí lístek, zajímal se Steve. 15 liber, ohlásil Alan. 15 liber, zavili jsme s Borem. Nikdo nevyplázne 15 liber za to, aby se podíval na bandu z růd, odfrkl si Steve. Já bych zaplatil, namítl jsem. Já taky, kývl Tommy. A já teprv přidal se Alan. No jasně, souhlasil Steve, ale my 15 liber na vyhození nemáme, takže je to čistě akademická otázka. Co znamená akademická, chtěl vidět Alan? Že když si ty lístky nemůžeme dovolit, je jedno, jestli bychom si je koupili nebo ne, vysvětlil Steve. To je lehký říkat, že by si člověk něco koupil, když ví, že nemůže. A kolik teda máme, nadhodil Alan. Za dva nic vyprskl jsem. Tohle často říkává náš táta. Já bych šel rád, rozesmutnil se Tommy. Vypadá to náramně. Pan Dalton si to rozhodně nemyslí, upozornil Alan. Přesně o tom mluvím, kývil Tommy. Když to úča neschvaluje, musí to být super. Všechno, co dospělí nesnáší, je obyčejně skvělý. A určitě nemáme dost, zeptal jsem se. Třeba mají dětský slevy. Já mám dojem, že tam děti nepouštějí vůbec, prohlásil Alan, ale stejně mi řekl, kolik má. Pět liber 70. Já mám přesně 12 liber, hlásil Steve. Já šest liber, pět osmdesát pencí, přidal se Tommy. A já osm liber, 25, dvacet, oznámil jsem jim. To je celkem přes 30 liber, sečetl jsem z hlavy. Zítra dostáváme kapesní, jenomže lístky jsou skoro vyprodaný, přerušil mě Alan. První představení bylo včera, končí to v úterý. Jestli máme jít, musíme zítra nebo v sobotu, protože jindy nás rodiče večer ven nepustějí. Ten člověk, co dal Tonymu leták, povídal, že na oba ty večery už je skoro vyprodáno, musíme to koupit dneska večera. No, tak to je po představení. Nasadil jsem hrdinský výraz. Třeba ne namítl Steve. Máma má doma v zavařovačce schovaný peníze. Mohli bych si něco málo půjčit a vrátit to, až dostaneme kapesní. To myslíš ukrást? Zeptal jsem se. To myslím půjčit, odsekl. Krádeš? To je jenom, když to nevrátíš. Co by na to? Jak ty lístky koupíme, nadhodil Tomi. Zítra je škola, večer se nedostanem ven. Můžu si vytratit, navrhl Steve. Koupím to. Jenže pan Dalton ustřihl adresu, připomněl jsem, jak budeš vědět kam jít. Zapamatoval jsem si to, zazubil se. Tak co, budeme tu stát do večera a vymýšlet výmluvy, nebo jdeme na to? Podívali jsme se na sebe a pak jsme jeden po druhém mlčky přikývli. Dobrý, uzavřel to Steve. Makáme domů, já se beru prachy a sejdem se zase tady. Doma řekněte, že jste si někde zapomněli učebnici nebo tak něco. Dáme peníze na hromádku a já dodám zbytek z domova. A co když ty peníze nebudeš moct ukrat? Teda si půjčit, zeptal jsem se. Pokrčil rameny. To by byl konec, ale když to neskusíme, ani se to nedozvíme, tak šviháme. A tryskem odběhl. Chvilku na to jsme se spamatovali. Tommy, Alan a já jsme vystartovali taky.